Takže nás zdraví zde vás Mr. Myšarov a asi po půl roce se vrháme na druhý unboxing na mém kanále. A dneska to není žádná hra, žádná sběratelská edice dneska. Je to tento mobilní telefon, smartphone Samsung Galaxy S3. Tady máme takovou papírovou krabičku. Tady máte název mobilu, z boku nic. Tady vzadu už máme logo, něco, co tady má různé věci. HD, AMOLED, Android, Bluetooth, Wi-Fi. No. 4-jadrový procesor 1,4 GHz, 8 megapixelový fotoaparát a 1,9 přední fotoaparát. Co víc říct, takže my se vrhneme na rozbalení, tak nás tak jednoduše otevřeme. Nic víc a sbíráme toto. A uvnitř už vidíme samotný produkt. Já tedy takto jednoduše vytáhnu a zde můžete vidět, jak tenký a skvělý to smartphone je, ale je to opravdu Samsung Galaxy S3. Takže zde položíme a ještě tady máme něco, nějakou specialitku. Vytáhnout to nejde, takže co tu máme? Máme tady uživatelskou příručku, takže si počteme. Pak tady máme takový papírek. Messenger pro vaši zábavu a nápady. Chat on podporuje. To má být asi podporuje mnoho jazyků a operačních systémů. Nějaká aplikace Chat on, reklama na ní. Teď jsem udělala reklamu. Tady máme headset, sluchátka, asi i s mikrofonem, protože tady píšou headset. Tak to hezky zabalené, nebudu to dál rozbalovat. Tady dá zástrčka do elektriky, zde USB port, což budeme za chvíli potřebovat. Na tento kabel, což se zde zapojí a tady do mobilu, to by mělo být asi ze spodu, ano. Takže tak tady dále máme na sluchátka přímo takové nástržky náhradní, jaké budeme chtít. Tady máme k tomu i jednoduchý návod. Podle toho, jak to chceme, velké no. A na konci tady máme baterku. Baterka. Nic zajímavého na ní, takže tady taky. To je už všechno z obsahu této krabičky, takže tohle je všechno. Já se zatím loučím a pak se na ten mobil možná podíváme i jak bude zapnutý. Takže já se s vámi zatím loučím tady ještě zblízka jednou. Takže doufám, že se vám unboxing líbil a naschle. Takže takto vypadá mobil po připojení do nabíječky. Jenom pro info. Takže já se vracím, mobil se nám tady nabíjí a já se ho pokusím následně zapnout, nejspíš podržením, ano. Nevím, jak to bude dobře zaostřovat, já se to podívám. Já jsem celkem dobře, tady vidíte Samsung Galaxy S3 GT i 9300, no nevím. Samsung, ano. Už se nám tady kdo svítí. A co to máme? Vyberte jazyk, čeština. Aha. Postižení nebo špatně slyšíte, klepněte na tlačítko usnadnění a změníte nastavení usnadnění. OK, další. Vypněte zařízení, vypněte baterii. Není tam SIM karta. Tak to hnedka napravíme. Chvíli počkejte.
No, takže já jsem zpátky, připojil jsem se na Wi-Fi, jak zde můžete vidět. A tak se nás to ptá na čas, OK. Samsung Accounts, tak si vytvoříme nový účet. Se nám to stane, provádí. Já to zase přeskočím, abyste neviděli všechny moje údaje. Tak za chvíli jsou zpět. No, tak jsem zpátky, tak jsem se nakonec nezaregistroval, protože musíme být více jak 18 let, tak já to potom vykutím nějak. Takže přeskakujeme, máte účet Google? Ano, mám. Takže já se přihlásím. Zase skvěle se na to píše, fakt. Jsem s tím spokojen zatím, po tom, co dělám. @gmail.com heslo. No. Tak to. Takže máme heslo. OK. Přihlašování může trvat několik minut. A jsme tam. Vy máte svoji oblíbenou zábavu na dosah ruky. Google Play. Yeah. Nyní ne. Zalohování a obnovení. Ano. Obnovování. Google poloha. Ano. Moment. Dropbox. Ne, děkuji. Ne, děkuji. Je nastaveno a zařízení je nastaveno a připraveno k použití. Yeah. Volíte vám si něco nedošlo ostatní. Požádat zařízení prostě větších kolen. Dokončit. A to když chcete aktualizovat účet Samsung account? Ne. Předtím doleva nebo doprava přepnete mezi domovskými obrazovkami. Ok. Jo. Aha. Jo. Chápu. Co zde máme? Wi-Fi, GPS, zvuk, otočení displeje. No celkem dost věcí. Tady mi chodí e-maily. Takže vymazat. Dobrý. Žádná SIM karta, aktualizace softwaru v pohodě. Takže máme zde mobil. Tak nám to dalo i počasí hnedka. Ukážeme. Když ta aplikace podstatě, tím přesunete na další stránku, potom ji můžete stáhnout. OK. Takže to si to dáme. Třeba Chrome si zkusíme. Tedy přejít na jinou stránku, podržte ikonu a posouvejte zařízením doleva nebo doprava. Jo, opravdu to funguje. Nevím, jestli vy to vidíte dobře. Tak to je super. Jo, tak to je dobrý. Tam coś to nejde. No, tak to je super. No, co jiného bych vám teď ukázat? No, aplikace, ukáž kalkulačku, jaká to je. Do školy se to bude hodit, třeba 2+2, to samozřejmě nevím. A je to 4, děkuji ti kalkulačko. Co tu máme zajímavého? YouTube. OK. To mám rovnou i moje kanály, no tak to je super. Takže tady si dáme OK. Ne, Nisana jsem nechtěl. Misanov.
Ano. Hledáme. A máme zde můj kanál. Takže úspěch, Marek Senov, ano, jsem na svém kanále. No, super. Co tu máme? Přístup k oznámením získáte, když stáhnete. No, děkuji ti. To jsem vůbec neviděl. Pak tady máme fotoaparát. Ukažte. Klepnutím a podržením. OK. Vypadá to pěkně, máme i zadní kameru, můj provizorní stánek. No. Tak to máme zde i normální kameru, takže s tím už můžu natáčet vlog. Já můžu natáčet vlog i takto, no super, takže super. No, tak to je super. Tady doplňkem zobrazíte všechny aplikace. No, tak to je vlastně v pohodě furt to stejné, takže já myslím, že to je dobrý. Zde máme nový mobil. Více okren, dobrý. Takže já se s vámi učím, tohle je prostě takové jednoduché z představení nového Samsung, no nový už není, ale nového mého mobilu Samsung Galaxy S3. Tak doufám, že se vám to líbilo a možná u dalšího unboxingu a ostatních videí naschle.